Už co tam letí nějaký tank? Co? Tam, co? I have no space to put my clothes anymore. You don't have to worry about it right now that much, seriously. I don't want to talk about clothes. Time to play War Thunder. Panzer 4, Formule 2. Formule? Ne, já jsem čel. Jo. Formel 1? Ne, Formel 2, vole, jsi hluchej. Štuk 3G, štuk 3G, to není dobrý, Tome. Tome, ty nás máš tady držet, vole, nad voda, co vodačuma drží nad vodou, vole, neznáš tu písničku, Elan. Ale ne, už mám flak. Dostaneš flaka, ne, co vole. To ne, já nemám dost velký gun depression. To je žádný ruskej tank. No ne, asi. OK, dobře, tak tady můžem přestat, vole, circle jerkovat, vole, vědomosti o tankách, jo, já jsem tady newbie vlečil. To je to ale ťák, co máš na tom tanku, Tome. Jo. Hej, zase server úplně gone. Tady je Streetswagen. Tady je do mě narazil ten Streetswagen. Švéd! Napiš to do týmu, napiš to do týmu, ty pusiči. Ne, do něj dosazil. Tam je Wolverine! Mě bouncem, mě bouncem. Logan byl mediocre film, jdi do p***. Pane proražení! Vole, prorazím jeho mámu. Asi. Fruta 34 Setuzu. Co na to Setuzu? Setuza. Já mu na to skočil. Jsi kokot, já se lek, Tome. Jak? Vlogy. Jo. No ty máš, ale víš kdo má? Sestra Bena Shapira má vlohy, ty vlohy. Kamo. Hej, ale actually. Wow. Já bych taky actually asi prodal všechno za unci jejího mlíka, vole. Ale ne, sadli, to mě nechci se. Ne, asi to mě nechceš to vidět.
Tamhle je nějaký skurvený šermán, já mu jenom řeknu, jde do píči. Myslíš, že... Myslíš, že ho hezky poprosíš, takže to půjde, no. Ty vole, kežby. Pojď sem, šermáne.